Městské kulturní středisko vás zve na letní koncerty na nádvoří jezuitské koleje, které začínají už tuto středu 14.7. koncertem klatovské skupiny Miraculum. Povolit a napnout, to je pravda neochvějná. A hned v pátek 16. vystoupí na nádvoří Ondřej Ruml. Usmívej se, všímej si hostí. Všechny koncerty začínají od 18 hodin a budou se konat každý pátek až do konce srpna.